Nazdar, tady Beowulf, vítám vás zpátky v Black Ops 2. A teďka jsme celkem hodně už daleko, hnedka vám řeknu, co se stalo v minulém díle. V minulém díle jsme honili Mendéze, dokonce jsme ho dopadli a v díle, který jste neviděli, který byl celkem nudný a krátký, tak se stalo to, že Mendéz měl nějaké komplice tady u nás na americké lodi, kteří mu dali zbraň. Osvobodili ho a stalo se tady obrovský peklo, se tady prostě strhlo. Měli jsme tady prostě zrádce na té lodi. Američtí vojáci spolupracovali s těma teroristama. Mendéz utekl a zastřelil, nebo málem zastřelil toho našeho černocha, toho generála Brixe. No a teďka ho teda budeme lovit, no. Protože on se snaží zaútočit na Čínu a na Ameriku, dvě největší velmoce se snaží vyřadit, že musíme zachránit svět. Svět je v ohrožení a budoucnost našeho světa, jak ho známe, je v Beowových rukou. Takže se teďka zkusíme tady nějak zorientovat a postřílet to tady. A já mám snipu a i... Až kde jste? Beo bude, vole, fast zoomovat. OK. Hlava. Druhý minus. Třetí. Tam vzadu někdo byl. A tam jsem netrefil. Tady toho jsem trefil. Toho taky. A já si vezmu tady tuhle tu rychlopalnou. To vypadá něco jak M16. Jak se to jmenuje? M27. Zajímavá zbraň. Není to v Battlefield 3? Taková ta inženýrská. Že jo, že to je ona. Postřílíme smrady. A jdeme do vrtulníku nebo do nějakého. Šup. Sedej. A je, oni nás postřelili. Haha, jen ho vykopni a mám postřelenýho pilota. No, tak to nevěstní nic dobrýho. Toho se trochu bojím. Já budu lítat, jo? Doufám, že ne, doufám, že mi to nenechají ovládat, protože to by byla katastrofa. Bylo ve stíhačce nebo v něčem takovým to. Haha, nedopadlo dobře. A, animace. Ztratili jsme Obamu. A, vypadá, že konec, to byla hodně krátká mise. A teď tu máme další misi. Cordis Die. OK, jedem. Jaký konvoj? Jo, jo, Mendéz prostě vyslal útok proti městem v Americe a v Číně. Co pak to bude za misi? Možná to, že by to byla poslední mise Black Ops? Fakt nevím, netuším. Uvidíme. Ah. Pojďme. Cože na Los Angeles? Aha. Takže oni to půjde po nás, do nás to napele. Hm? Oni se snaží fokusnout, soustředit boj na prezidenta. Tak to ne, prezidenta já ochráním. Nebo spíš paní prezidentku. Okay?
Budeme evakuovat paní prezidentku. Mhm. Spíš ano. Calm down. The bullet went through clean. You're gonna be fine. Still bleeding. Gotta give you something for the pain. Dej mu morfiuma. Son of a bitch. Madam President, the drones took out Air Force One and Marine One. We cannot extract you by air. Jones, what's the status of the other convoys? LAPD reports surface streets are compromised. Hundreds of heavily armed mercenaries have struck LA simultaneously. Any word on casualties? Downtown LA evacuated. Preliminary reports are below expectations. Thank God. Mason, what's our next move? Madam President, we're taking you to the prom night shelter under the Bonaventure Hotel in downtown. Johnson, I want troops in the streets and these drones dealt with. NORAD scramble 200 F-A-38s. They're less than 5 minutes out. This is what Menendez planned all along. Taking out the G20 leaders will cripple capitalist governments across the world. Thank you. A ježíš, to ty helikoptera dostala pěkně. A máme ju na tom. Helikoptera, padají z ní lidi. A máme ju tady na silnici. Ježíš, další policejní motorka. To je pěkný útok na Spojené státy americké teda. Zase jeden velký chaos. Au. Co mám dělat? Kde se mám schovat? Všude dostávám. A je po mně. Aha, tak nic. Tak to jsem nepokazil. Asi to bylo součástí plánu. Nebo ne? Nebo pokazil? Jdu znova. Jo. Jedu znova, dobrý. Hop. Ježíš. Nespadni. Vylez. A jdeme dovnitř. Ježíš, všechno to zastřílím, postřílím. Všechno tady rozstřílím. No, kde pak jsou? Tady jsou. Lock, target acquired. Že se to zaměřuje samo. Naváděný rakety. Rychle vylez. Přeskočím. Jo, přeskočím. Nice. Asfalt se nám řítí. A teď po mně střílí. Ne. Tak to bylo ofous. To mě lízlo chlupy na koulích. Anderson, we are en route to prom night with the president. Request establish overhead. Provide armed overwatch. Wilco, be advised. I'm all you got. The bulk of my squadron is down or engaging drones. Understood. We'll make it work. Harper, sit rep. We got mercs all around the freeway. They got RPGs. Choose sniper. Choose rebel. Tak co? Slaníme se dolů, nebráme snipu. Máme si snipu. Prásk. Ten je náš, ne? Jo, protect. Take cover by the vehicle.
Stay in cover. I'll direct you to move when you're clear. We're taking heavy fire from all directions. Push through! The G-20 leaders in that vehicle are running out of time. They're right on us, section. Behind the support columns. Damn it, man! Keep them off us! Damn it! We're taking fire from high! Use your scope, section! They got fucking snipers on the overpass! Clear! Get to the vehicle! Get the hell out of there, section! Okay, the fire is coming down! Shit! Kurde, nemám zlomenou páteř? Nemám. OK, beru druhou zbraně, jedem. Bude fuška. Oh, pěkný bordel. Já se nedám, pojď rašujem to. Pojď, Beo. Granát. Prásk. A je po problému. Teda to je pěkný chaos tady, to je bordel. OK, jdu řídit za ním. Lezeme do kabiny. No, já fakt jako budu řídit, jo? Toho jsem se bál. Teď se snažím, vole. A co mám dělat? Když to se tak hrozně řídí. Mám to prorazit? OK, jedu v konvoji. Pentagon, Washington, Wall Street, all on the same day, using our own aircraft. Shit! Napravdu do nás zprava nějaký kamionák, do prdele. A evidentně ještě žiju. To, co tam moje hlavní postava všechno vydrží, to je neskutečný. Sním nebo bdím? To je otázka. Aha, už jsem asi při vědomí. RPGčka na stotech. Na střechách. Slezu nahoru a tady je to zase peklo. To se nedá zničit, co tady tohle? A dá. Au! To byla rána, kurňa. Fuck you. Damn it. They've got more of them. Jak to mám zničit? OK, to se zničit asi nedá. Zaměřte to, odstřelte to okamžitě, hned. Tak, to jsem to označil.
Třeba to někdo zničí. Au, granát. Mohli by to zničit už? A nebo mám zjít snajperku? Takže... musím asi prostřelit nějak. A je potom. Bál se umřel. Au. A je po mně. Vlezl jsem na granát, jsem to ale troll jeden prašivej. Štěstí. O. Zas? Ty teď jsem se narodil, jak se můžu narodit, abych měl hnedka granát pod nohama. Kurník fix. To si mi děláte srandu. Granát tady, buchni. Zas? To je nějaká divná mise tohleto, to je nějaká divná mise, člověk nemůže ani vytáhnout paty z toho. Kontrolu ze snipko. Jak se tam dá dostat? Zezadu nejspíš. Nebo z boku? Netuším. Dostávám hroznou čečku. Objective failed? Jak to je objective failed? Objective failed, ale checkpoint reached. Takže nějaký progres tam asi bude. Uvidíme teď. Jsem zase pod nějakýma sutinama asi, nejspíš. Holy shit.
You okay? Yeah. Anderson's FA-38 may still be viable. Ah, shit! Anderson! She took a hit before, don't know how bad. Tady to vypadá jak postapokalyptický zombie svět. Valíme dál. Get her to safety. Make sure she lives. Proč jí svítí zadek? Zeleně. Aerostíhačky. Well, you gotta fly one now, buddy. The flight computer should handle most of the work. I'll take the ambulance with Anderson. Jak budeme lítat? To snad ne. Předvíte, co jsem říkal. Jak se toho bojím? Mason, David, priority override. Alpha, Delta, Echo, X-ray. Authorization accepted. Startup sequence initiated. Ah, oh, yeah. The LAPD are overwhelmed. We're not gonna make it. Samuels, I've secured an FA-38 to provide air support. I'm tracking your location now. Just hang in there. Kam mám počkat, jak já se s tím nemůžu vymotat, ale... Op. Op. Tam? Ne, už je zpátky. Tam to máme. OK. Aha. Zastřeleno. To je hodně zajímavá mise. Dostáváme na prdel. Sundal jsem obě dva helikoptéry. Teda to jsem nevěděl, že někdy že budu v kolonu lítat. A najednou lítám takhle, jo. Mm-hmm. Tak to jsme sundali, to bylo celkem easy. Oh shit. To snad není ani možný. Tak to jsme zastřelili. Oh, ne, ne, já se vysekám. Ne, kam mám letět, co mám dělat? Jo, už jsem tady. Kurňa, to je neskutečné lítání. Další. A ještě jeden. Zaměřit, vypálit. Čau. Já se vysekám, já už to jdu dopředu. Vyskoč. Shit. Dobrý padák. Hm, to teda nebyl, jsme ten pád moc nezbrzdili. Mason? Ambulance, stylový příjezd. You are one crazy bastard, you know that, right? Ah, konec mise. Tak evidentně tohle to ještě nebyla poslední, takže na tu příští se podíváme příště. Zatím ahoj.